Let's go, tak jedeme nový video, takže já vás zdravím všechny u tohleto videa. Dneska máme pokračování na 46. Co potřebuji dneska udělat? Dneska nás bude čekat to, že už máme kroužky, takže kroužky, já už mám nějaký díly očištěný, takže já jsem chtěl makat dneska, ale nevypadá to, že bude dobrý počasí, protože hlásili předpověď, že bude špatně. Každopádně já tady mám nedílně připravené věci. Já už tady mám písty, takže tady mám první od 1 do 6, už to mám připravený, očištěný, tak abych to mohl zase dávat do auta zpátky. Tady už mám daný kroužky, máme označený, takže už tam mám na nich dokonce udělaný i vůle, aby jsme to mohli sázet na písty. Mám tady taky oniční ložiska, takže můžeme skládat. Dneska nás čekalo to, že já jsem potřeboval udělat vůle ještě na těch kroužkách, takže jsme museli udělat vymezovací vůle. To řeknu v dalším videu proč. Takže udělali jsme vůle na těch kroužkách, takže se tam musí nasadit kroužky, musíme vzít ložiska. Dá tam ložiska, já jsem taky vzal směrky, ne tady ty hrubý, který tady mám, ale vzal jsem podvodu, takže jsem chtěl ještě přeleštit kliku. Takže kliku už mám z půlky přeleštěnou, ještě tam potřebuji dělat 5., 6. válec. Ale počasí mi nepřijde, takže já si myslím, že dneska to asi úplně nebude světoborný, nic dobrýho, už začíná poprchávat. Já na té dílně vždycky, když si něco udělal, tak musí být špatný počasí. No to je jedno. Takže nasázím na písty kroužky, dáme tam nový ložiska a můžeme to sázet dovnitř. Už máme vlastně hlavu hotovou. Už mi jenom přijde zbytek těsní, ta sada a dáme to dohromady. Já už tam mám daný 2 písty. Tady mám 3., 4., 5., 6. No ale bojové podmínky totálně popsa. Normálně dneska úplně jak na schvál. Prostě musí poprchávat. No poprchávat. Ono pršelo, takže první 2 písty už tam mám. A nejhorší, že to už nemůžu natáčet, protože jak tady fouká vítr. To jsem měl i mokrou kameru, jak mi do ní napršelo. Ještě potřebuji ty 4. Jdem tam dát zbytek těch 4 pístů. No je prostě, já mám pépek. Krapánek, Tak jo, máme další den na dílně a já vám teď něco ukážu. Byl jsem schánět kola na transportéra, prolel jsem celý Bazoš, Marketplace, všechno možný a scháněl jsem nějaký kola, aby tomu transportéru to trošku slušelo. Říkám, ale budu s tím vozit dříví, ale musí to trošku aspoň nějak vypadat. A sehnal jsem kola, který mám tady teďka před sebou. Scháněl jsem nějaký 16, 17, já jsem chtěl 17, protože jsem něco vyzkoušenýho. Tohle to jsem sehnal prostě na transportéra. Kluci, 17, tyhle ty jsou v 17 a busy. A já jsem prošel celý Bazoš, od nevidím do nevidím. Všechno byla dálka, samý 200 km, 300, říkám, ale proto prostě nepojedu. Takže jsem sehnal tyhle ty, byl jsem mi tady nějakých 80 km od sebe. Já jsem měl domluvený nějaký 16, 17, byl jsem se na ně podívat, chtěli za to balík peněz a byli okopaný, omlácený, ale jako tragicky, šílený způsob. A říkám, ty, kdyby se poštěstili no mé. Buď jsem chtěl esleňácký, no mé klasický takový ty pavučiny a říkám, anebo kdyby se sehnali avusy, a říkám, a tak to už bych moc přeháněl, to už bych chtěl moc prostě za pár korun nějaký pěkný kola. Za 3000 jsem sehnal avusy, to je jenom mé pecka. Ale mají prostě nějaký defekty, jo, jsou tady někde oškrábaný, kde si co si, jedna tady má snad pokličku. Nic moc, ale prostě za 3000 jsou tam sice zimáky na tom, ještě mají nové vzorek, jo, hele. Koukejte na to. Já budu méně kecát, dáme jenom na auto, se jenom těším, protože na té T40 to bude vypadat prostě dobře. Jdem na to. Tak aktuálně to vypadá takhle. Musel jsem ještě dofouknout kolo a dát tam pokličku, ale normálně to vypadá úplně super. To je bomba na té T40. Audiňácký kola, hodím tam zadní, hodím ještě všechny 4, vyvezu to ven, pojďám se na to. Wow, prostě ty audiňácký kola tomu nejvíc sluší. Protože když se na to podíváte, schválně vezmu nové, srovnáme volant, kola mají parádní EP. Když se na to mrknu, tak to prostě nevylejzá. Úplně bomba. Teď je to super. Můžu pokračovat dál. Dneska na to dáme folie. Já jsem koukal, že to tady jenom je nějaký potrhaný, jde to tady vidět. Já myslím, že jsou tady defekty na okně, ale
tam je vlastně jakoby ta průhledná folie, takže tu dneska musíme seškrábat, takže folie z toho sundáme, ty původní, já už tady mám připravenou horkovzdušku a všechny věci, takže zvenku normálně to uděláme, pak bude vidět akorát na té černý, na tom podkladu, jak je tady ten sprej, jak je to zasprejovaný, to se pak rozleští, dá se to dopryč, s foliemi to bude dobrý, takže to je plán na dnešek, takže folie, taky jsem si objednal blinkry, mám tady blinkry, takže dáme tam kouřový blinkry a poslední věc, kterou jsem chtěl, která se mi na tom strašně líbí na těch transportérech, tak je ten rám vepředu. Prostě z té sanitky, tak já jsem na to chtěl dát dopředu rám. Původní folie, ta průhledná, tak tu máme sundanou. To je vždycky pakár na to sundat. Já jsem si na to ještě musel koupit klasický odstraňovač etikety, který nastříkáme z druhé strany. My jsme to úplně sundali z toho. Nikde nám to nezůstalo to lepidlo, zbytek té folie. Tohle ta věc funguje normálně výborně. Jo, to vždycky používám, když dělám folie nebo samolepky. První folie je na místě. Paráda. Normálně jsem vzal i tou škrabkou ten bordel. Veškerý ten bordel z toho spreje, normálně z toho sklašel dolů. Takže jsem ten odstraňovač nálepy na to použil. Krásně toto povolilo. Ta škrabka to sežrala. Paráda. Ještě tady musíme udělat další okno. Další okno máme vevnitř seškrábaný. Teď se celý očistí. Dáme další folii. Bude skvělý. To říkám furt prostě. Bude parádní. Dneska máme konečně dobrý počasí. Takže dneska nás bude čekat taková ta nejmíň práce, kterou prostě baví člověka a my musíme udělat závity. Takže tady máme nakoupený klasický normálně od Viktora Reinze šrouby, které jsou prostě jedničkové oktávky, 81 kW. Takže nás dneska bude čekat, aby jsme předělali 10 na 1,5 na 12, 1,75. Takže musíme to celý zadělat, takže celý motor musíme zadělat, aby nám něco nenapadalo do válce. A musíme takzvaně předělat závity, já už tady mám připravený závitníky. Takže jsem si tady připravil sadu závitníků a dneska začínáme dělat a musíme to všechno předělat na 12. Taky musíme vzít hlavu a vlastně, aby se nám tam vyšly ty šrouby, tak musíme všechno provrtat v té hlavě, aby jsme to mohli dát dohromady a aby když jsme to budeme dávat dohromady, vlastně tu hlavu s tím blokem, tak aby se nám tady nestalo to, že se nám tady strhne závit. Takže máme tam daný těsnění. Já jsem to ani nezdokumentoval úplně všechno, protože mě tady totálně poslední dny prostě pršelo. Dneska výjimečně dobře, teď když už mám všechno hotové. Veškerý závity, který jsem tady na tom motoru dělal, převrtával těsnění, který jsem na tom dělal, na tu 12 z legendárního motoru, z rotačky, na to, aby jsme tam mohli dát tu hlavu zpátky, takže hlavu už mám tady. Hlava ta je taky převrtaná, těsnění převrtaný, blok je předělaný. Takže všechno máme daný v hromadě a vlastně teďka už můžeme usadit hlavu a můžeme ji dát na místo. Tak máme střih a hlavu máme danou na místě. No, závity předělaný. Hlava tam je, rozvody jsou nastavený. Dneska svítí sluníčko, takže dneska mám pěkný počasí prostě. Dneska nás bude čekat jedna věc a to je, že se musí nastrojit sání a nastrojit spodek. Já to tady mám vyvěšený, nebo motor zvedlej. Takže potřebujeme tam dát svíčky. Svíčky tam nejsou, ty mi přišly, takže tam hodíme tam svíčky a zadělá se spodek, dají se tam nový šrouby na onice, dá se tam vana, přidělá se spodek. Dneska se tam teda dá vana. Aby se mohlo pokračovat takzvaně. Takže vanu máme tamhle, mám tady strašný bordel. Tak jsem na tom dělal úplně všechno, takže jsem tady udělal úplně svinčík. Takže tamhle máme vanu, tady mi přišly šrouby. Šrouby na onice, který taky. Dva druhy tam jsou. Takže ty už mi tady přišly, takže tam dáme nový šrouby na onice. Já jsem totiž objednal jedny, ale jak jsem tam zazdíl ty písty, dal jsem tam ty starý. Takže říkám dobrý, není tam stejně spodek, takže já si to se otočím a ty šrouby si prostě během toho vyměním. Takže úplně v pohodě a to na to budu muset znova dotáhnout. Ještě nás taky čeká zadělat olivový čerpadlo, protože aby se tady nepovolovala na tom čerpadle ta matka, tak ta byla úplně povolená. Tak motor už máme nastrojený, ten už je v hromadě, motor běhá, ale houpou nám otáčky. A tady máme viníka, kterýho já jsem ještě zadělal. Abych věděl, jak to vůbec bude fungovat, takže musím koupit tady tu klasickou hadici na sání, která na těch bovrákách odchází. Vyzkoušíme motor, aby to nehaprovalo, to bude fungovat. Já mám teďka na startu, běží to, musím říct, jako Švýcary. Jediný, co tady ještě musím doladit, tak je tu hadici, kterou tady musím dát. A nastavím tam ještě lanko na plyn, chtěl jsem ještě taky vzít na diagnostiku, ale nevím proč, z nějakého prostě důvodu mi to nejde spojit s diagnostikou. Takže jsem chtěl nastavit škrtící klapku, na tu jsem úplně zapomněl vyčistit. Takže to je jediná věc, hele, z motoru normálně nic neteče, všechno je úplně v pohodě, motor běží
úplně super, až na tu hadici. A tu druhou, tady tu vůbec nevím, jestli půjde sehnat, takže mi bude čekat tahle hadice. Jinak to běhá. Let's go, jdem to nastartovat. Táta vždycky říkal, hele, šepot květin. Si běhá to úplně superově. Ten zvuk je úplně super. Já nevím, jestli to Osmo to nahraje ten zvuk tak, jak má být, protože když jsem to natáčel na tu starou kameru, tak na té staré kameře, kdo natáčí, tak víte, že ona vesměs ta kamera pojve jakoby kovový zvuky, takže vždycky, když jsem natáčel vlastně ty diesely, ty teríčka, tak problém, který je, tak ono to vždycky natočí takový ten cvakavý, mlátivý zvuk prostě, jo, takže to nenatočí tak parádně ten zvuk toho motoru. Já tady mám sice externí mikrofon, který bych tam ještě připojil, abych to natočil líp, ale už to je, myslím, že to je úplně zbytečný. Ale motoricky to běhá parádně. Je úplně super. Ale takže jediný, co mi na tom bude scházet, já to musím ještě projet, jsem to ještě neprojel. Ještě jsem to vůbec neprojel, nechal jsem to být, říkám, hele, naběhá to nějaký motohodiny, já to nechám být. Chvilkama ten plyn, aby to mazalo. Jinak, já jsem tam ještě do toho dával, vlastně do voleje jsem dával tu přísadu. Já vám ji teďka ukážu. Některý lidi se mi tady ptali na tu přísadu do toho voleje. Já ji mám někde tady, jo, jinak jsem vytáhl tátovu holku. Tu nabíjím momentálně. Takže já jsem tady vytáhnul normálně klasický. Lidi se mi na tom ptali v minulém videu, to taky zase padlo. Takže Motormate, jo, aditivum do toho voleje. Takže bavorák ho dostal taky, ostatně můj druhý bavorák to má taky, do třetího to musím taky nalejt. Takže kdo by nevěděl, ten Motormate od toho NCHčka. Já vím, že se mi tam ptali lidi, že to nejde objednat. Já vím, že to jde na eBay a nejde to objednat myslím, že normálně z internetu od jejich stránek, protože oni dělají prostě velkou odběry, oni to dávají většinou jakoby do firem. Takže po hodně kusech. Některý lidi se bojí třeba, nemusíte se toho vůbec bát, protože kluci řešili s tím, jestli to bude fungovat vlastně v Hondě, jestli to bude fungovat v Bavoráku kvůli tomu Vanosu, tak jestli to bude fungovat, aby ten Vanos prostě něco to neudělal s Vanosem, aby ten motor šlapal tak, jak má. Takže se vůbec nemusíte bát, tohle je prostě věcička, která prostě funguje, říkám, 20 let to používáme, takže já pak chystám to video, který natočím s tím. Jak se mi tady nabíjí tátovo holka. Takže tu mám motorku mám danou na nabíjce. Mám dneska takový veget. Já jsem si tady všechno dodělal, nikdo mi neotravoval, úplně paráda, no to si prostě přejete. Ale běhá to, no je prostě bomba. Pořádný šestiválcový motor. Jediný, co mi čeká, je vlastně už ty nedodělky, jako jsou ty plasty, který tady nemám vůbec. A já ten motor chci ještě opláchnout, to byl krásný čistý. Ale normálně... Paradox, který je na tom, že když jsem ten motor rozebíral, tak suprový na tom bylo to, že jak jsem to točil v tom videu, tak tam válce, suprový, 5., 6. válec. Občas třeba bývá, že to bude máznutý nebo něco takového, když to bylo třeba fouklý těsný pod hlavou nebo tak, nebo na klice a ten motor prostě po tolika kilometrech prostě byl úplně v pohodě, jo, takže blok, klika, písty, všechno v cajku. No já to úplně super. Tak cípnu, nastartuj to znova. A když každý z vás to asi občas zná, z vás těch, co děláte prostě dlouho ty koncerny a děláte furt jednu značku dokola, tak vás ty auta nebaví, protože už prostě po určitý době vyhoříte a chcete dělat taky něco jiného, takže já jsem dostal zase takovou chuť něco dělat. I když to je taková popelnice a potřebuju to jenom kvůli motoru, ale že se to povedlo. Hele nic kluci, vy se mějte fajnově, ať vám to vrčí pod kapotou. Já zase budu dělat nějaký teríčko teďka, tak tam zase přidám nějaký video, až bude čas prostě, protože to mám hodně. Ale každopádně mějte se fajn a ahoj všem u dalšího videa.